Dobré ráno, já vás tady dnes vítám. Máme 7. dubna, je výročí založení Univerzity Karlovy. A mě je velkou ctí tady přivítat pana docenta Martina Musálka, který si udělal čas a poví nám něco o obezitě dětí, a hlavně o skryté obezitě dětí. Dobrý den. Martine, pověs nám, jaký je rozdíl mezi skrytou obezitou a tou zjevnou obezitou, kterou asi všichni známe? No, ta zjevná obezita v podstatě je, řekněme, prostorově velmi lehce detekovatelná. Vidím v davu člověka, který, řekněme, jak se říká kuletně, prostorově výraznější. A můžu předpokládat, že má vysoké množství tělesného tuku, má takové ty faldičky, víc brad a podobně. Pak má malé dítě nebo člověka, který může vypadat zejména v teplákovce nebo v běžném oblečení naprosto normálně. A vůbec bych neřekl, že by mohl mít větší množství tělesného tuku, ale pokud buď se jde měřit, nechat diagnostikovat, nebo já ho nějakým způsobem terénně změřím, třeba že vezmu kaliper a změřím mu tloušťku kožních řas, najednou zjistím, že ten člověk na tu svoji hmotnost a tělesnou výšku má abnormálně silnou vrstvu tělesného tuku, což značí, že musí mít poměrně výrazně sníženou hodnotu kosterního svalstva, což je velký problém. To je velký problém. Na začátku 90. let ještě pod vedením pana docenta Bláhy byl proveden 5. celostátní antropologický výzkum a tam pan docent v jedné ve své zprávě říká, no, našel jsem tady asi 1,5% dětí, které tak nějak nemám kam zařadit. Mají poměrně nízké procento svalové hmoty, tehdy se ještě dělal ten antropologický výzkum velmi detailně, odhadovalo se tělesné složení dle Matějkových rovnic, a přitom na druhé straně mají poměrně vysoké množství tělesného tuku. No, ale je to, znáte to, výjimka potvrzuje pravidlo, je to určitá anomálie, neznáme anamnézu těch dětí a tak dále, takže se to trošku přešlo. Pak v roce 2011 kolega pan docent Kopecký z UPOLu, čili z Univerzity Palackého, vlastně také antropolog, udělal výzkum, kdy ho zajímal vztah mezi somatotypem, čili tělesným typem u dětí a jejich motorickou výkonností. Mm-hmm. A somatotyp se vlastně dá rozdělit člověka do několika segmentů. A jeden ten segment je takový, no to je dítě s málo svalovou hmotou, mm-hmm, poměrně velkým množstvím tělesného tuku. On sám to ještě nenazval, že to je skrytá obezita, ale pouze řekl, toto jsou děti v somatotypu v segmentu E. Nemělo to jako standardní název. A ukázalo se, že v určitých testech té motorické výkonnosti tyto děti byly daleko horší, mm-hmm, než ty, které vypadaly na první pohled stejně, ale měly té svalové hmoty více a méně té hmoty tukové. No, z těchto výsledků vlastně my jsme klinicky šli do praxe a v jedné, řekněme, takové malé diplomové práci, kdy já jsem pomáhal svému diplomantovi, jsem zjistil, že skutečně existují děti, které vypadají normálně, takzvaně normostenicky, mm-hmm, ale motoricky se chovají tak jako neočekávaně podprůměrně. A když jsme zjišťovali jejich antropometrické a somatické parametry, tak většina těch dětí skutečně vykazovala jako větší množství tuku, než by mělo být. Proto jsem šel zpátky do literatury a díval jsem se, že už proto existuje specifický název, který je trošku paradoxní. Těch názvů tedy zatím v tom světě je několik, ale tento se zatím drží nejvíc a jmenuje se tak normal weight obesity. To znamená být obézní z normální hmotností, řekněme. Někdo ještě přísnější a vedle té normální hmotnosti ještě vyžaduje normostenický nebo přiměřené BMI, čili výškově hmotnostní index. No a zjistilo se při tom přechodu zpátky, že od toho roku 90 do toho roku, řekněme, 2015, když jsem se tím začal já zabývat, tak je tady v několika průřezových studiích neustále nárůst mezi 1,5 až 10%, čili za těch, řekněme, 25 let se minimálně 6x zvýšil počet dětí, které mají tuto skrytou obezitu, což je mimochodem v podstatě rychlejší nárůst tohoto typu obezity než té zjevné, což je velmi alarmující. Jaká je teda role rodiny, matky v té vůbec tom základním jídelníčku, k těm dispozicím, než to dítě vlastně dojde do školy, do té školní jídelny? Jakou roli tam má ta matka, ta rodina? Já bych chtěl říct, možná budu k někomu jako velmi ostrý, jo, ale dělal jsem na tematiku skryté obezity přednášku na Bulovce a tam tak ty doktoři pokyvovali a pak říkali, víte co, je to těžký. Přijde dítě, který je takový, za ním přijde maminka, která je taková, a vedle toho doprovod tatínek, který je takový. Takže ta role té rodiny v tom, jak se stravuje, jak si uvědomuje, jaký má dispozice, je od toho opravdu útlýho věku, raného dětství, takzvaně zásadní. A já musím říct, že
My zejména do ukončení předškolního období máme jedinečnou šanci toho člověka namodulovat, alespoň nějak. Můžu vám říct, že jakmile to dítě jde do školy, ztratí se nám mezi těmi vrstevníky, kteří jsou zase z x různých hnízd a můžeme se domnívat často modulovaní na ten konzumní styl života, tak pokud to dítě nemá už trošičku vtisknutou třeba výživovou gramotnost, pohybovou gramotnost a tak dále, bude se nám velmi špatně modelovat, abychom mu vysvětlili, proč zrovna tohle jíst a proč zrovna tohle to nejíst. Alespoň takovouhle jednoduchou věc, aby pochopili. Já mám pocit, že v dnešní době jsou takové extrémy, jo? Že některá rodina to vůbec neřeší, jíme to, co prostě je, to, co se koupí, to, co je v akci, to, co je nejlevnější. Pak jsou tady ty biomatky, které úzkostlivě hlídají každou kalorii. Jsou i matky veganky, vegetariánky, které vlastně k tomu vedou ty děti od kojeného věku. Takže možná by to stálo za to nějaká osvěta, už možná od základní školy. Jednak osvěta a druhá, tady vlastně, když jsem si hledal informace, jsem zjistil, že nutriční skladba, jak se říká moderně, vyvážená, to, co by mělo být pro dítě, tak my ty informace nemáme od 60. let.